Rusové C6 máme tady C3 a kamera ze Slovenska. Taky krásná, ta kolizanová výstup a něco málo řekni. Zase červená, zase pro ženské, zase korveta, ale krásná. On tam má i červenou termosku na kafe, člověč. To je vyladěný i s termoskou, to je super. Takže Chevrolet Corvette z roku 1981. C3, říkalo se tomu Coca-Cola, víš proč? Kvůli tím tvarům. Přesně tak, kvůli tvarům se tomu říkalo Coca-Cola, tady to, jako plechovka, že to vypadalo. Prosím ti, něco málo k autu, pod kapotou 8-válec. Ano, je tam 8-válec urobený, je motor je po generálky, nějaké koníky jsou tam přidané navýše. To je kolik koník? 2, 3, 4, 5, 6, tak dobře, 10. Trošku víc. Manuál nebo automat? Je to pohodlno stále manuál. Automat. Jinak zajímavostí samozřejmě sundavací střecha. Proč nemáš střechu do letáku? Je krásně, bez tarky se jezdí. Pojďme domů, dáme, ano. Přátelé, slyšeli jste to, turbo na vrchu 600 koní, bylo to slyšet. Jak máš korvetu dlouho? Čtvrtý rok ju mám. Auto pochází z Indianapolis. Doviezol som ho, bolo v podstate pojazdné, nepojazdné. Tak hodne som na tom porobil a vlastne ešte ho stále reštaurujem za jazdy. Co ty zadní lampy? No. Je to účelné kvôli estetika. Ja to chápu, jo. Ale jo, ale budíš, jo. Ale budíš, jo, dobře. Ja nejsem z estetika, tak budíš. Dobrý, takže díky moc, Chevrolet Corvette 1981, Targa, automat, díky moc, krásny vůz. Tak, přátelé, česká provenience. Konečně český vůz. Myslíte, co se ti nelíbilo na těch lampách? Jsou hezký, ne? Jo, jsou hezké. Sulac. Jsou hezké, jo, jsou hezké, ale já mlčím. Já nic neříkám. No. Petr Belinger taky nic neříká. Ale Petr, teď tomu možná něco mohl říct, protože ten kroutil hlavou neuvěřitelně. Tak já bych poprosil Petra, kdyby byl tak laskav, jako k tomu svojí glosu. Přiznám, že tam by to byly DJ, ale chápu toho majitele. Jako, že ty problémy, které nám byla, zpětka použila. A takže to je takový kompromis teda. Kompromis. Ale to já budu nevyprávět.